dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji, dobrý večer. Děkuji, čtyři, dobrý večer. Děkuji, čtyři, dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Určitě dostáváte jako já plno těch mailů a různých inzerátů, že Black Friday, český Black Friday, se to ani nepokoušej překládat, protože černý pátek zní dost divně, ale Black Friday jako a 30% ceny dolů. Můžou posílat, co chtějí, mě se vybaví hned černý čtvrtek na New Yorkský burze v roce 29, který pak byl doprovázený černým úterým, kdy došlo k definitivnímu krachu a největší světový ekonomický krizi, která byla pak předmětem dalších růst. Takže já, když mě přijde Black Friday, tak se mi vybaví Black Thursday a hned mě napadne, že bych si měl koupit chleba, brambory a takovéhle věci, kdyby to zase ruplo. Tenkrát to ruplo po desetiletým nepřetržitým růstu. To se tomu pomalu blížíme. A pak mám jednu unikátní, prosím vás, zprávu. Na Slovensku dneska znovu odsoudili zloděje, který vniknul do domu Milana Kňažka, který ho tímto srdečně zdravím. Ahoj, Milane. A Milan ho legálně drženou zbraní postřelil do nohy, takže ho díky tomu našli na trávě, kdy se tam s tou nohou někde popelil. Odsoudili ho, ale ten státní zástupce se odvolal, protože on dostal nějaký nižší trest a teď už dostal nějaký přiměřenější, myslím, 5 let. Ale já bych chtěl zaprvé se Milanovi Kňažkovi omluvit, protože ten zloděj byl ze Strakonic, čili to možná byl strakonický dudák, ale mrzí mě to, Milane, ale neber to, že nebudeme v tomhle nějak nacionálně zaměřený. Ale chtěl bych poděkovat především, protože jsem se dočet, že to je český recidivista, kterého česká policie hledala 8 let. Takže, Milane, děkujeme.